Čaute, tady je Michal, vítám vás u tohoto dalšího děkovacího videa a tentokrát je to děkovat k novému intru, které mě vytvořil uživatel nebo youtuber jménem Hury nebo Harry, teď nevím přesně, omlouvám se, nevím přesně, jak se to čte, a odkaz na jeho kanál bude tady v popisku videa. Já vám tam teda teďka to intro pustím tady po tom videu, takže se můžete podívat, bude to intro k ke všem Minecraftím sériím, který mám, takže znamená nekonečná série, všechny multiplayerové série, no takže, no, nový intro, to intro mě poslal, posílal mě to v pátek 18. listopadu, no dneska teda máme pondělí 21. listopadu, teďka je 10:15 dopoledne a poslal mě to teda přes Facebook, já mu teda tímto děkuju, chtěl už teda, aby jsem to video vydal minulý týden, ale bohužel na ten týden už jsem vydal měl, takže vydám to hnedka dneska, takže ještě jednou si tam tímto děkuju za to nové intro a to intro se mi hodně líbí, jako je vidět, že si s ním fakt dal záležet a říkám, nezapomeňte se podívat na jeho YouTube kanál, máte ho dole v popisku videa, takže aktuálně má něco kolem, kolik to tady má, 158 odběratelů, takže určitě mu dejte ten like, koment, odběr, určitě bude na to hrozně rád a no. Já ti tady ještě jednou děkuju, vám děkuju za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud tam nezapomeňte ohodnotit, rád se vaše hodnocení přečtu, no. A doufám, že se vám tato intro líbí, klidně na to napište názor a zase někdy u dalšího videa. Ahoj.